Vy jste to nevzdal. Pojď se mnou. Co to má být? Dva chlapy na romantickým rande? To je paráda. Máte rád labutě a je to váš fetiš, nebo se jedná o nějakou originální terapii? Myslel jsem na to, co jsi mi řekl minule. O mém obrazu. Skoro celou noc jsem nemohl spát. Potom mi to došlo. Usnul jsem hlubokým spánkem a už jsem na to nemyslel. Víš, co mi došlo? Ne. Ty jsi dítě. Většinou ani nechápeš, o čem vlastně mluvíš. Děkuju. Za málo. Celý život jsi v Bostonu. Jo. Když se tě zeptám na umění, uděláš mi přednášku o kdejaké knize. Michelangelo. Víš o něm hodně. Znáš dílo, politické ambice, vztah k papeži, sexuální orientaci a tak dál. Ale vsadím se, že mi neřekneš, jak to voní v Sixtinské kapli. Nikdy se tam nestál a nedíval se na ten nádherný strop. Nikdy. Když se zeptám na ženy, tak mi vyjmenuješ několik svých favoritek. S některými ses možná i vyspal. Ale... nemůžeš mi říct, jaké je probudit se vedle ženy a být opravdu šťastný. Myslíš si, že jsi drsňák a když se zeptám na válku, ocituješ mi Shakespeara, zas do průlomu drazí přátelé. Ale nic o ní nevíš. Nikdy si nedržel kamarádovu hlavu a nedíval ses do jeho očí, které tě prosí o pomoc. Zeptám se na lásku a zarecituješ sonet. Ale nikdy se ti nestalo, že bys pohlédl na ženu, která by tě okamžitě okouzlila. A ty bys věděl, že Bůh ji stvořil kvůli tobě. Že ji stvořil, aby tě zachránil. Nevíš, jaké je být jejím andělem. Dát jí lásku a všechno s ní protrpět. I rakovinu. Až do konce. A nevíš, co to je bydlet 2 měsíce v nemocničním pokoji a držet ji za ruku. Protože doktoři ti vidí na očích, že návštěvní hodiny pro tebe neplatí. Nevíš, co to je ztráta. Protože tu poznáš jedině, když máš někoho radši než sám sebe. Pochybuju, že bys měl odvahu tolik milovat. Bohužel, ty nejsi chytrý a sebevědomý chlap. Jsi namyšlený, k smrti vyděšený fracek. Ano, jsi genius, to je pravda. Málo kdo z lidí ti dokáže porozumět. Ale ty si myslíš, že o mě víš všechno, protože vidíš můj obraz a hned rozebereš celý můj život. Že jsi sirotek. Ty si myslíš, že bych se dozvěděl o tom, jak těžký máš život, jak se cítíš a kdo jsi z Dickensova Olivera Twista? Je ten román o tobě? Takže na tvoje moudrosti kašlu. A víš proč? Nedovím se od tebe nic víc, než se dočtu v kdejaké pitomé knize. Leda, že bys mluvil o sobě. Co jsi zač? To mě zajímá. To beru. Ale to by se ti nelíbilo. Asi bys neměl o čem mluvit. Čekám na tvůj tah.